Ok, takže ještě předtím, než začne video, tak budu moc rád, když si dáš do Support Creator kód Maxík. Ano, je to tak, ne kód Boostbank, kód Maxík. Spojili jsme si s Maxem naše vlastně Support Creator kód, takže ho máme společně, takže už si tam nemějte mě jako Boostbanda, ale někde Maxíka, protože když tam máte Maxíka, tak podporujete aj mě a jeho, co si myslím, že je war. Takže kód Boostbank by neexistoval, prostě si tam nechte Maxíka, takže tak. A jo, pokud tam budete mít Maxíka, tak je šance, že dostanete gift. Každopádně nebudu to obkecávat, užijte si video. Čus. Jdeme teorit. Se tam asi vždycky zdechnu, ale jdem tam. No, no, čak. No. A do rytu. Jesus. No, se teď zabijou mezi sebou. Gargo fest. Čekat? Něco mi napadlo, actually. Oh, holy Jesus. Gacha. Prostě drám shotguna. Prostě drám shotguna. Říkáš na Intel-Tet? Kdyby se to tam dalo kdyby se dalo v nový Intel-Tet stavět, tak je to nejlepší Intel-Tet. A ničit. A ty kokor, já jsem se lekl. Bam, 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 ty sračko. Au, zingarango. Boink, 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 boink. Kobe, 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 Kobe. Ching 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 ching. Ching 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 ching. Ching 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 ching. Bam. Takže z něj vypl ten big pot. Nice, máme boltku. Actually good. Dneska mám dobrou láladu. Jsem tam ragenu. To mám tak vždycky. Vždycky, když umřu na sračku, tak ragenu a pak už jsem v klidu. Teď tady něco letělo. A teď začíná midgame. Game-o, mám pro tebe operation. Skočíme. Chcete umřít vedle sebe? Okay. Ano, používám robota, ale k dobrým těm věcím. Nikoho s tím nezabiju. Já hraju jenom fair play. Takže jeden robot do lobby. Sorry, čete, já musel. Já prostě musel, kámo. To tě tak moc láká prostě. Fair play. To tě strašně láká prostě to vystřelit ty rakety. Oh, kámo, ten zvuk miluju. Fair play, by the way. Papa! Jo, tam byl loot. Tara, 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 tara. Kurňa. OK, to můžete klipnout, to jakoby můžete klipnout, jakoby nebudu se stěžovat, když to klipněte, klipněte to. Počkej, potřebuji tě nahitovat. Ne, I choked. Can I snipe you actually. I can't. Prdele, vole, sráči. Lobby, mrtko. Počkej, já ti dám snipe. Snipe, huh? Oh, behind. You can't far fly, I think.
Jestli Pepe Gatru už byl update, nevím, to fakt nevím, jestli má vůbec update, teda upřímně. I'm actually smoothing, I'm good. Look at this. Don't look, close eyes. Do this. Ah! Okay, are you ready now? Are you ready? Actually? Right now, okay? Okay. Poznám po anglicky a sorry. Man. Mrtky, umřete! Srač. Sorry. Lama, kde? Nějak, nejabujte. Dole? Myslíš? Jo, nice, díky moc, kámo. Díky, milu tě. Pokud najdeš ještě jednu lamu, máš, bibko. Dík, kámo. Fuck, frér. Až teď já neumřu. Ten. Kam tam fakt kempí, chápeš? Píkni mě! Ej! Hit! Chill, man! How you do this? Sorry, kámo. Musel jsem tě vzít takhle. Mně v některých věcech mě musíte věřit a tahle je jedna z nich. Ne, já mám moc velou secku! Oh shit, oh my boy. Ok, musím dát noskou tobě. Give me those toes, baby! Rychle! Potřebuji tě savenout, kámo. I can do this! Ty seš hovno. Poslední pokus. Jsi sračka. Pa.
Kam jak tady ještě žijou tři lidi? Explanetos? Edit. To ti mrdá. Tady je robot. Tady je robočete. Použijte support creator code Maxika, odstraní roboty, dík.